úplně jde. Já jo, asi bych si dopadl, že se to úplně jde. Tak každé může být jít, no. Zastávka Modrá škola. Pro výstup stiskněte tlačítko. Thank you.
na veselí. Pro místo stiskněte tlačítko. Ta granica.
zastávka Pražského povstání. Pro výstup stiskněte tlačítko. Autobusové a trolejbusové zastávky na znamení. Pro výstup stiskněte včas tlačítko stop nebo dveřní tlačítko. Dear passengers, please be advised that all bus and trolleybus stops are now a request stop only. To alight, please press the stop button or the door open button in advance.
Konečná zastávka, prosíme vystupte. Terminus, please exit the bus.